Tam udělá, mě ten golf nebaví. No, krásný. Vede někam na hezký místo, tak se běž projít. Dělej si to, co říkáš, mistře? Na první místo. Bylo to těsný, ale povedlo se. Krásně pátý, Renda. Zaslouženě, prosím. Honza, výborný výkon. No, že první, víš, jaký měl říct. První. Téměř. Jak to jde? To tak nějak. Nechce, to, no nechce, no. První senior, Jirka Walter. Ne, jsem to kec. Já jsem druhý. Roman Odek, čtvrtý. 14. Evajs. Počkej. Radek Pošta, kolikátej? 9. 9. První nepostupující. Druhá žena. 9. ale první už rád. Kolikátej jsi byl? Já pořadí. 10-11. 10-11. Petr Berný. Míro. Co říkáš na třetí místo tvoje? Vynikající, akorát mám co zlepšovat, no. OK, OK, díky, díky. To si zhoršil, no. To si zase pro mě na háčku, no. Budu ho vítězit, že jo. Ale, zajímáš. Ještě hole in one. Ještě nesmím zapomenout na dva hole in one na tomto ačkovém turnaji. E-Bys, jeden hole in one. Jirka, druhý hole in one. Takže takhle dopadlo první EG Cup v Jičíně 2013.